Michale, jak náročné bylo druhé čtvrtfinále se Slavií po tom, co jste to první ztratili? Tak bylo to náročné, hlavně si myslím na psychiku, protože prohrávat jeden zápas té sérii, tak přece jenom v tom juniorském hokeji se na to tak nezapomíná, jak v tom seniorském, ale myslím si, že jsme to zvládli na výbornou. Prvních 10 minut a možná jsme trošičku ztráceli, ale pak se nám rozjeli nohy a už to jenom frčelo. Jak moc frustrující bylo, že jste Málka skoro 5 třetin nemohli překonat? No, tak bylo to náročné, jak říkám, na tu hlavu a prostě, že jo, ještě se nám zranil Petr Chlán, nejlepší střelec a prostě minulý zápas to musel vzít někdo na sebe, bohužel to nevzal někdo na sebe a teď nám to tam spadlo a myslím, že po tom prvním gólu, jak nám to spadlo, tak už jsme se sklidnili a bylo to jenom dobrý. V čem je obrana v čele s Málkem nejnepříjemnější, že jste jim vlastně dlouho nemohli dát gól? Tak oni mají vyspělý beky, mají velký beky, tam samý, že jo, starší beky a prostě je těžký je překonat a nevím, toho Málkání jako tak těžký nebylo, ale my jsme si nevytvořili žádnou větší šanci, ale teďkon to nám spadlo, jak říkám, a už to bylo jenom v pohodě. Myslíš, že může v tomhle hrát nějakou roli fakt, že spousta obránců juniorského slavistického týmu hrála šanceligu mezi dospělými? Jo, tak je tam i ten fakt, že jo, tak už to znají, už znají ty hráči, co chtějí udělat třeba zakličky a mají ty zkušenosti, ale já myslím, že jsme to zvládli, hlavně kolem nich musíme bruslit a aby jsme ukázali tu naší výhodu těch menších hráčů a bude to jenom dobrý pro nás. Ty jsi zmínil Petra Chlána, který v prvním zápase odstoupil. Jak moc důležitá vzpruha pro tým byla to, že Petr se rozhodl nastoupit do druhého utkání? Tak my jsme se toho jako báli a ještě pořádně se nevědělo do zápasu a ani jsme nechtěli nic vytahovat, že by měl hrát nebo že by neměl hrát. A že jo, furt má tam ty nevýhody, ale myslím si, že to playoff se hraje na doraz a Chlánič do toho zápasu šel nám pomoci, když třeba mu to moc nebruslilo nebo takové věci, ale prostě, jak říkám, je to playoff a to se hraje na doraz, i kdyby jsme měli být víc zraněný. Na doraz to bylo i tentokrát, rozhodla až 10. série nájezdu. Jak ty osobně si prožíval rozstřel na střídačce? Tak my jsme se s klukama chytli, jako vždycky, to je samozřejmost a prožíval jsem mi trošičku nervózní, pak jsem šel na ten první nájezd a prostě jsem se na něj věřil a tam škoda, že mi to uteklo, byla to veliká škoda, docela jsem byl naštvaný na sebe, ale co se dá dělat, tam výborně Josef Koláček tam vyrovnal ty série a podařilo se mu dát ty góly a pak trenér na mě kouknul, ať jedu a já jsem věděl, co udělám. A jsem rád, že se to povedlo a že jsme tu sérii, nebo ten zápas dostavili do vítězného konce. Vzhledem tomu, že při prvním blafáku ti puk trošku utekl, nezvažoval jsi, že zvolíš střelu? No, tak já málo kdy střílím na nájezdu. Co znamená stav 1-1 před výletem do Prahy nebo před odjezdem do Prahy? Tak uhrá tam aspoň jeden zápas, aby se nám to vrátilo zase domů, protože před těma, že lidi přišli, před těma fanouškama hrát doma je vždycky lepší a prostě tam jedeme vyhrát, i kdyby jsme tam měli vyhrát oba dva zápasy a chceme tu celou sérii vyhrát a uvidíme, jak to dopadne, samozřejmě všechno s pokorou a teď potrénujeme, vyjedeme se trošičku a uvidíme, co bude dál.